Idú si tam zarobiť, čo celkom chápem, akože keď dostane ten Brozovič alebo niekto proste 10 násobok platu, čo zarábal v Interi, tak je to asi pochopiteľné. Že víš, že Benzema odešiel a on měl vlastne možnosť bejt jednička v Realu Madrid, což ja ako beru, že to je status, ktorý sa málo ktorým fotbalistům v té kariéře povede. A myslím si, že můžou prostě sfouknout i ty další ligy, ale ne Premier League. Áno, presne, futbolová kultura sa buduje roky. Súhlasím. Tá fanúšikovská základňa sa buduje roky. Ako teraz čo, kúpia si tam Benzemu, kúpia si tam Ronalda, kúpia si tam hocikoho. Kto na nich bude chodiť? Kto bude pozbudzovať, alebo kto bude vytvárať tú atmosféru? Patríš pod UEFU, tak platíš, patríš aj pod finančné fair play. Ahoj, vítam vás u dalšího podcastu, klasicky vás zdraví Úderná dvojka, Velká Práža, ahoj. Ahoj. No a zároveň tady máme dva zástupce Liverpoolu, Braňa s Marťasem. Čau kluci. Ahoj Prážo, ahoj Vilko. Je krásný pozdrav, chválím. No a Vilko, pojď nám říct, jaký máme témata prvně v bonusové části na Hero. Urobíme si kybersel na Liverpool, pozrieme sa potom na nejaké možné špekulácie na to, či by Liverpool mohol kam, kde posiľovať. Hlavne teraz sa sústredujeme na tie prestupy v tých podcastoch. Rieši sa nejaká budúcnosť niektorých futbalistov, niektorí už odišli. Čiže hlavne o tom samozrejme na tej hero časti. No a môžeme rovnať asi aj tie YouTube témy však. No a zároveň na YouTube, teda na Hero teďka jedeme live, respektive na Discordu, takže zdravíme hey chat na Discordu. Yes. No a Vilko samozrejme píše články na Hero, takže určite ano. Si je aktivne čtete. A jaký témata máme na YouTube? V úvode sa trošku nejako zosumarizujeme tú minulú sezónu, tak hlavne na tie dve polovice, ale to len tak v krátkosti snad na úvod. No a potom ako vravím, že budeme sa teda hlavne baviť o tých aktuálnych témach, o tom, čo sa deje, udialo, mohlo by sa udiať. Čiže hlavne tie prestupy, nejaké zmeny v kádri a nejaké očakávania do sezóny, čo by sa malo urobiť, mohlo urobiť, čo sa snáď neurobí. Takže hlavne takéto témy teda. Plus samozrejme nejaké reakcie, otázky z Discordu, určite keď to bude padať, komunita je veľmi aktívna, takže poďme na to. Yes. Tak môžeš začít první témou, kluku. Tak prvou témou bude práve tá nejaká rekapitulácia sezóny. My sme sa tu už stretli, myslím, behom sezóny dvakrát alebo trikrát. Sme riešili práve, že čo sa s tým Liverpoolom deje. Vieme, že tam sa Liverpool pohyboval na nejakom 8., 10. mieste, možno 7. a tak. Proste nebol to ten klasický Liverpool z tých posledných rokov. Nakoniec teda v tej druhej polovici sezóny tam prišlo výrazné naštartovanie a vieme, že ešte dve kola pred koncom Liverpool mohol ísť aj do Ligy majstrov. Na naše šťastie sa to, chvála Bohu, nestalo. Liverpool skončil na 5. mieste so ziskom 67 bodov, no a na ten 4. Newcastle teda strácal nejaké 4 body. Nejakú tú sezónu môžeme teda, ako som už povedal, rozdeliť do tých dvoch polovíc. 5. miesto, bez pohárov, fantastický záver. Ťažko vysvetliť asi, čo sa udialo v tej prvej polovici, ale aby sme prešli do tej druhej, Martias, tak môžeš ty. V čom bola tá druhá polovica sezóny, alebo tá druhá časť tej Premier League iná, že už ten Liverpool, fakt z neho išiel strach, dávali ste vlastne debakle, mali ste neuveriteľnú sériu výhier. Čo sa stalo? No, ja si myslím, že veľký aspekt byl to, že se nám začali vracet zranění hráči, kteří byli zraněni v té první polovině. To tomu určitě taky pomohlo a tam prostě ta sezóna byla ve znamení toho, že byly fakt jako kdyby nevyrovnaný výkony, že jednou jsme dokázali porazit třeba takový Manchester United 7-0 a po druhý jsme prostě prohráli tehdy proti tomu, myslím, Bournemouthu, jsme prohráli 2-0 nebo 1-0, prostě jako jeden zápas prostě takhle vyhrajeme a druhý takhle prohráme. A tam se prostě podařilo navázat nějaká série a série těch vítězství a ti hráči, jako mně to spíš tak trošičku přišlo, že jako kdyby už nemají moc co ztratit, už to jako být horší, nemůže být horší, vrátili se mi nějací ti zranění hráči a byl vlastně jasný cíl dostat se nebo zkusit vlastně nemožný. Já jsem to tady v posledním podcastu říkal, kdy to tehdy ještě vypadalo trošičku nadějně, že bychom se do té Ligy mistrů dostali, tak já jsem tomu moc prostě nevěřil, protože by to vy jako United nebo Newcastle museli hodně pokazit, hodně nám pomoct, takže jsem tomu nevěřil.
Nicméně ten finish byl jako kdyby dobrý, pak samozřejmě jsme nezvládli zápas i s Aston Villou. Myslím, že by nám to stejně nakonec ani nestačilo, kdyby jsme porazili. A tak to nevyšlo, takže sezona určitě neúspěšná, ale ten tým ukázal prostě, že víme, kde máme slabiny a že pořád tam ta kvalita je. Hlavně když ti hráči dostanou i zase do ty své formy, protože v té první polovině plno našich klíčových hráčů nebylo vůbec ve své formě. Ať to byl Virgil van Dijk, který prostě dělal neuvěřitelné chyby, nebo Trent, který prostě byl neviditelný, nevracel se, nebavilo o to. Tak v té druhé polovině se už dostávali do své takové obvyklejší formy a ukázalo to, že prostě se s námi furt musí počítat. No. Mm-hmm. Braňo, ako ty hodnotíš tu druhou část tej sezóny? Samozrejme, aj tie týmy pred vami strácali, napríklad my, Manchester United, sme mali fakt katastrofálne obdobie, veľa zranených hráčov, bezformy hráči a jeden čas už, ako môžem asi povedať, že boli sme riadne dosraní z toho, že by ste nás obehli. Našťastie teda sme sa nejako tam zachránili, nejaké góly sme tam dali zlepené a sme v tej Lige majstrov. Tak čo bolo iné nakoniec oproti tej prvej? Lebo tá prvá bola taká fakt záhadná sezóna, nevedeli sme, čo sa deje s tým Liverpoolom, nikto nechápal. V druhej už to bol taký klasický Liverpool, tak čo, bola to tá psychika alebo tie zranenia? No ja si myslím, že to bolo také psychické aj fyzické vyčerpanie z tej náročnej sezóny, ktorá bola predtým, kde sme hrali maximálny počet zápasov, tuším 65 zápasov sme odohrali za tú sezónu predchádzajúcu. A tie dva finále, to boli vlastne tie dva posledné zápasy sezóny, tak nedopadli dobre, prehrali sme aj vo finále Ligy majstrov. Aj v tom finiši ligovom sme nakoniec skočili za City a ja si myslím, že to malo obrovský vplyv na hráčov, hlavne po psychickej stránke, že ten štart do ligy mali, ako hovoril Marťas predo mnou, veľmi taký nekonzistentný, nevyrovnaný, že dokázali sme poraziť City, za päti sme prehrali na Nottinghame, proste tým hráčom chýbala tá šťava, takéto nabudenie a to prišlo až v tej druhej polovičke sezóny, keď sa nám vrátili nejakí hráči, stabilizovala sa zostava. Klopp začal lepšie využívať Trenta, ktorý mal prvú poličku sezóny katastrofálnu a potom prišli aj výsledky. Trošku nám k tomu dopomohli si myslím aj iné týmy, lebo myslím, že okrem Arsenalu a City, každý tým mal akože veľké také zaváhania, že prehrali zápasy, ktoré nemali prehrávať a tým pádom nám umožnili sa na nich dotiahnuť, hlavne na Newcastle a na United, čím sme trošku vykresali nádej v závere, že by sme snáď mohli tú Ligu majstrov ukopať, ale nakoniec si myslím, že to dopadlo spravodlivo, lebo my sme si za tie výkony tú Ligu majstrov nezaslúžili a tá Európska liga nám patrí právom, bohužiaľ, po tejto sezóne teraz. Mm-hmm. Ok, samozrejme, sezóna už je nejako dlhšie za nami, ale tak musíme sa k tomu ešte nejako vrátiť. Ukázal teda Liverpool v tej druhej časti, že s ním treba rátať ďalšej sezóne? Jo, za mě určitě, a pro mě je Liverpool jako pořád top tým a to, že skončili minulý rok pátý, tak ne, že nic extra nemění, je to samozřejmě pro ně důležitý, hlavně z toho finančního hlediska. Víme, že Liverpool prostě potřebuje být v té lize mistrů kvůli tomu, aby mohli i dál investovat peníze. Takže to je samozřejmě pro ně důležitý, ale jinak spíš podle mě v té druhé polovině naopak potvrdili, že se s nima musí počítat a já třeba očekávám, že se aktivně zapojí do boje o titul v nový sezóně. No. Fíháš, že tak? Takhle, záleží, koho posílí, zatím jako má jednu posilu, ale jako s dobrýma posilama, pokud by přišli třeba ještě dva hráči do základu, tak věřím tomu, že můžou být jedni z hlavních jako aspirantů na titul. No. Mm-hmm. Bráňo, jak se pozdeš teda na tú prvú dvojicu, alebo iba ten Manchester City nechám na tebe, tak v čom zaostávate aktuálne, keď sa pozrieš na tie týmy, že v čom je podľa teba lepšie to City? Alebo ten Arsenal možno aj? Čo vám chýba? Ja si nemyslím, že Arsenal je lepší ako Liverpool momentálne. Som povedal, že sme tak na rovnakej úrovni. Im tá sezóna vyšla perfektne. Proste bolo to pre nich ideálna sezóna až na ten záver samozrejme. Všetko im vychádzalo, tí hráči nemali nejak zranených hráčov, okrem toho Jesusa tuším. Takže mohol točiť vlastne 12-13 hráčov, boli zohratí, daril sa im ten systém. Čiže ten Arsenal mal podľa mňa skvelú sezónu, možno že už ju nezopakuje v tejto sezóne. Ale City to je proste mašina, perfektne vyladená. Tam si myslím, že keď je kombinácia Guardiola,
peniaze a dobrí majitelia, tak to je kombinácia, ktorá sa veľmi ťažko nejak prekonáva, pretože Pep je fantastický manažer a on si dokáže proste každý rok nejak hodne doplniť ten tím a tým pádom tá ich výkonnosť je konzistentná a veľmi ťažko sa v dlhodobej súťaži porážajú. Hej, že v Lige majstrov možno v dvojzápase ich vieš nejako poraziť, nejak so šťastím, ale v tej dlhodobej súťaži oni dokážu zbierať proste konzistentne body a dostať sa každý rok nad 100 bodov, čo ti zaručuje, aby si ich porazil, je veľmi ťažké. Čiže ja vidím, že tento City je proste opárnik momentálne pred ostatnými v lige. Takže peniaze a Guardiola proste sú tým rozhodujúcim faktorom. A ešte aj vlastne majiteľia sú tam celkom normálni, si myslím, že nezasahujú do toho chodu, že zverili to vedenie toho klubu európskym manažérom v podstate, nie ako v Paris Saint-Germain, kde do toho zasahujú proste tí majiteľia, tí arabskí majiteľia, čiže tam sa do toho veľmi nemiešajú, akurát to financujú a to myslím, že je taká dosť vražedná kombinácia, že to bude dosť ťažké prekonávať v budúcich rokoch to City. Marťas, čo podľa teba chýba aktuálnemu Liverpoolu na to, aby ste dobehli to City, lebo povedzme si úprimne, vy si taký asi najväčší konkurent tých posledných, poviem, 6 rokov práve tohto tímu. Sice sú ďaleko úspešnejší ako vy, už aj tú Ligu majstrov vyhrali ako vy, tak... Ja bych podepsal to, co řekl tady Braňo, úplně bych to podepsal a o to víc cením, aspoň já, myslím, že plno fanoušků Liverpoolu, že jsme dokázali být fakt takovým rivalem, ne teda tuhletu sezónu, ale ty minulý sezóny, kdy vlastně do posledního kola jsme s nimi drželi krok neskutečně a vlastně jednou jsme je i porazili i v té dlouhodobé lize, takže o to víc tady tohleto cením, protože oni nebyli horší v minulých sezónách, než jsou teď, možná ještě byli i lepší. Takže je to fakt neskutečný, že každý rok dokážou prostě podat taky konzistentní výkony. A já si hodně myslím, a nechci to, říkám, podepsal bych to, co řekl Braňo, ale takový ten zásadní rozdíl, který já v mých očích vidím, je, že oni opravdu každý rok vhodně doplňujou a to finanční zázemí na to mají. Zatímco třeba my, a určitě se k tomu dostaneme, tak tohleto přestupový okno je zatím pro mě jako trošičku zklamáním, samozřejmě není ani zdaleka konec, ale jako jestli mi rozumíte prostě, co se týče toho posilování těch hráčů, tak jaký kvalitní hráče přijímají a v jakým množství, na to se samozřejmě pak můžeme podívat, jak jsme na tom my, jak jsou na tom oni, a tohle si myslím, že to finanční zázemí prostě v dnešním fotbale dělá strašně moc, no, takže to bych řekl, že takový mimo jiné, protože nechci určitě snižovat Pepa, protože je to fakt jako neskutečný trenér. Jenom ty peníze vám nezaručí prostě tady tenhle ten úspěch. Ale myslím si, že to je takový ten nejvíc zásadní rozdíl mezi náma. Luky, Liverpool minulého roku išel na quadruple. Nakonec toho boli len tie dva najmenej významné poháry. FA Cup a FL Cup. City, tento rok treble. Bolo to o šťastí, o kvalite, alebo je to o šťastí, je to o kvalite, pretože Liverpool v tom finále proti Realu bol fantastický, tá liga bola asi skôr pre City, ale nejaká reálna šanca tam bola aj pre Liverpool jeden čas. V čom je ten Liverpool stále tak krok pozadu aj v tejto sezóne? Tak v tuhle sezónu asi bych úplně nehodnotil, protože tam jim úplně vypadla první polovina sezóny, tam to bylo jako fakt špatný z jejich strany. A tam úplně zaspali jako přestupák, zaspali ho v létě totálně. Tak myslím otázka tým štýlom skôr, že čo musí urobiť Liverpool, aby sa dohnali opäť tomu Liverpoolu? Za mě jako jsou tam dvě věci. Jedna je předržování některých hráčů a ignorování problémů, které v tom týmu jsou. Což bylo, jestli si pamatuje tu sezonu, kdy se zranil Van Dijk, tak do té sezóny prostě nastoupili strojící Van Dijk, Gomez a Matip. To je naprostá sebevražda. Samozřejmě nikdo nečekal, že se zraní Van Dijk, to rozumím a s tím souhlasím, ale Matip i Gomez jsou prostě každoročně, s výjimkou nějakých sezon, tak dlouhodobě jsou to hráči, kteří jsou několikrát za sezónu zraněný. Ať už krátkodobě. Dobře, to bylo před 2 alebo 3 rokmi. Jo. A prostě nastoupit do té sezóny s těmahle, to je prostě sebevražda a naprostý ignorování
toho problému. Stejně jako podobná situace se opakovala vlastně letos a paradoxně to byly dvě nejhorší sezóny Liverpoolu, jo? Ale tak trochu se to dalo jakoby předpovídat už předem, protože jsme viděli i letos naprosto ignorování středu zálohy. Přestárlá záloha za mě, i třeba Milner prostě dostal tu smlouvu, já vím, že u fanoušku oblíbený, ale je to podle mě hráč, který už měl skončit po té minulé sezóně a už tuhle vůbec hrát jakoby neměl a měl tam místo něj být někdo, kdo opravdu měl jako ambici na základní sestavu. Takže a ten střed zálohy úplně vyignorovali, přišel Artur, což byl jako totální výsměch, jako po všech 13 stránkách. 13 minut Ligy majstrov odohrál. No ale to je, i kdybych odehrál 500, to je prostě totální výsměch, ten hráč absolutně je opak všeho, co Liverpool chce dělat. To je jako jeden z nejlínějších fotbalistů, co jsem viděl. A to jsem koukal i na Bena Arfu. Ignorace obecně jakoby těch problémů, že jakoby, dáme tomu nějaký ty 3 roky zpátky to byl stoper, teď to byl střed hřiště a takže ignorace... A to asi spojené s financiami skôr, ne? Jako, já si nemyslím, že Klopp to nevidí. Já si nemyslím, že je to spojený s financema, protože v lednu přišel Hakpo. Přišel Hakpo v momentě, kdy máš v týmu, tam měli 5 útočníků, koupili 6. a přišel Hakpo a zase nepřišel žádný střední záložník v tom... v té zimě. Takže za mě to není jenom o financích, je to i ignorování prostě toho problému a přílišná důvěra Kloppa v nějakého oblíbence, ať už to je Hendo, Milner a tak dále. Takže to je pro mě jako první důvod a ten druhý je, že souhlasím částečně s těma financema, že City samozřejmě má větší finance, ale oni jako nenakupují zase nějak extrémně, že bys prostě řekl, že utratí 300 milionů každý přestupový jako okno. Prostě Chelsea podle mě za rok utratila víc jak City za 3 roky, že jo? Nebo možná i za víc. United utrácí dlouhodobě víc jak City. Tak ak sa pozrieme na posledných 5 sezón a iba na net spend, to znamená ten rozdiel medzi nákupmi a predajmi, tak rozdiel Manchester United je 544 miliónov, Arsenal 591, to sú prvé dve miesta, Arsenal United, a rozdiel Liverpoolu je 178 miliónov libier a práve potom je hneď City 135 miliónov rozdiel. Čiže vlastne Liverpool v netspende ešte utráca viacej ako City, ale zase pri City treba povedať, že oni tam majú aj tie skvelé predaje tých Ferranov a ďalších futbalistov, kde to Liverpool takéto predaje žiaľ nemá. Otázka, co majú taký priznaný, že o City. Jo, len, tak jako... ale ne, tohle sú proste fakta, částka za přestup a za odklok. Dobře, a chceš mi říct, že Haaland, že došiel jenom za 60 miliónov, to je všechno? No tak tam jsou určitě nějaké ty bonusy. No jasně, jsou tam jako bonusy, ale jakože takhle, není to prostě tak, že by City utrácelo trojnásobně více jak Liverpool, jak se to prezentuje, to je blbost. To vidíme i tady na tom netspendu, že Liverpool reálně jako utratil, za kolik jsi to říkal, za posledních 5 let to bylo? Netspend je 178. Liverpool, jo? A City má kolik? 140? 135. No. Takže reálně má... Ale si to je lepšie predáva určitě, víš? No jasně, ale prodeje jsou prostě součást jako fotbalu, to je jako... Je to součást fotbalu, to je jako, že... To je prostě, jak kdybys řekl, že jeden dává dobře góly a ten druhý vyhrává kvůli tomu, že dává góly i brání. To je prostě bránění jaký součást. Takže pro mě je to hlavně jako geniální Guardiola, že si ty prostě prakticky nešlápne vedle s přestupem. Že když si vemeš, tak i ten Grealish byl totální fail, jakoby ten první rok, ale vlastně jsme viděli, že v tom druhém roce se totálně zapracoval a teď prakticky ho nevyndáš ze základní sestavy. Jako nevyndá ho ani Foden, bez kterého jsme si nedovedli představit. A City prakticky jako Calvin Phillips je určitě jakoby flop v City zatím, ale to je z velké části kvůli tomu, že Rodri je absolutně neposaditelný, jo. Že podle mě Calvin Phillips by prostě v Liverpoolu hrál v základu. A bol zraněný. A, bol no, zraněný jasný. A v United by hrál taky v základu letos. Víš, že to je podle mě hráč, který je taky výborný. Ale City obecně nedělá moc chyb na tom přestupovém trhu. Že i když se ten hráč úplně nechytí, jako se nechytil třeba Laporte, na to, za jakou částku přišel a za jaký očekávání, tak prostě Laporte přišel jako superstar, který bude jasně v základu. Ale má vynikající sezóny. Jo, měl, ale nemyslím si, že naplnil očekávání.
ale i tak aspoň jako něco odehrál a ve finále byl pro ten tým jako prospěšnej. Takže mně přijde, že prostě Guardiola dělá málo kdy chyby v těch přestupech, no, že ty hráči tam prostě postupně dokáže dobře zapracovat a podle mě Guardiola je absolutně jinde než jakýkoliv jako jiný manažer, včetně Kloppa, že je to podle mě úplně jiný svět, to jakým způsobem on dokáže pracovat s tím kádrem, takže největší rozdíl je za mě prostě Guardiola, který je pro mě jako suverénně nejlepší trenér. Mhm. Ak sa ešte teda vrátime k nejakému hodnoteniu, tak Marťas, môžeš teraz ty. Máš nejakého hráča, ktorého by si chcel v tejto sezóne možno vyzdvihnúť, pochváliť, ktorý si opäť udržal nejaký štandard, alebo ukázal nejaký štandard, či už to bude nová posila, alebo hráč, ktorý už je u vás dlhšie? Tak ja bych asi, ťažko říct, ako podľa mňa jediný, kto si tak držal celoročne ako nejakú úroveň, tak byl určite Alisson. Myslím si, že souhlasím. Tam opravdu se máme o koho přitom že on udělal občas nějakou chybičku, ale to hodně přines té riskantní hry, která se nám kolikrát hodí a kolikrát se nám vyplácí, ať je to jeho hra nohama a teda. A strašně se mě líbilo, ale to říkám, to nemůžu se hodnotit za celou sezónu, ale líbilo se mě strašně a je to můj nejoblíbenější hráč. Tak a Trent v druhé půlce sezóně, to se mě neskutečně líbilo, to byla radost se na něho koukat. Ale samozřejmě v té první to bylo zase na to prostě rozflákat televizi nebo monitor, jo. Takže ten si určitě pochval, jako kdyby za celou sezonu nezaslouží, ale za tu druhou půlku se mi líbil. Hodně mě překvapil i Gakpo, musím říct, že jak na mě ze začátku působil takovým vlažným dojmem hodně, tak strašně se mi líbilo třeba jeho držení míče a celkově takový ten rozlev v té hře. Takže od něho si taky docela dost slibu. Takže určitě všechno špatně nebylo, ale kdybych měl říct takhle jako fakt za ten celý rok kompletně, tak asi Alisson jedině mě tak napadá. Mm-hmm. Mm-hmm. A nějaké zklamaně možno, kdo si teda tak za mě neudržel? Za mě to určitě Virgil, což neříkám, že hrál úplně nějak hrozně, jako měl tam fakt jako pár hrozných momentů, jako úplně, že jsem nechápal. Ale tam zase musíme brát, s čím to posuzujeme. Jo. Posuzujeme to prostě s předešlým Virgilem z předešlých sezon, který byl neskutečný. Jo. Takže ono možná třeba už začíná trošičku prostě zpomalovat, samozřejmě jako věk nezastavíš, tak to jako už nebude třeba tak skvělý a my ho máme furt prostě v těch očích, že byl jako ty sezóny neskutečný, ale jako tam bych řekl, že to mě tak jako kdyby nejvíc překvapilo, nejvíc tak jako zarazilo, že jsem byl kolikrát nejvíc zklamaný, tak asi z něho. Braňo, ty, hráč, ktorý akože buď prekvapil, alebo s ktorým si bol tak najviac spokojný a naopak potom nejaký prepadák, sklamanie v tvojich očiach? Určite súhlasím s Marťasom, že hráč sezóny jednoznačne Alisson, už druhýkrát po sebe, podľa mňa, v Liverpoole. Mm. A čo týka, kto ma tak najviac prekvapil, ja by som, samozrejme Trent bol úžasný, ale iba v závere sezóny. Konaté mal tiež tú druhú polovičku sezóny výbornú, ale kto ma najviac prekvapil, to bol Bajčetič, ktorý v strede sezóny vlastne v podstate len začal vypomáhať tej našej zálohe, kde sme mali zranených, kde sme mali hráčov z formy a hral fakt tých svojich 10 zápasov, čo tam odohral do zranenia, hral fakt vynikajúco. Stal sa za tých 10 zápasov takým nosným alebo takým pilierom našej zálohy, že na ňom to tam stálo v podstate. Takže jeho by som asi. A myslíš, do toho skočím trošku, myslíš, že má tú kvalitu, alebo proste bol takým tým jednookým medzi slepými, že tá záloha fakt nefungovala a aj ten Bajčetič v nej vyzeral, že je fakt akože výborný hráč. Ešte som ho pozeral tak trošku s dešpektom, predsa mladý chalan, tuším 17-18 ročný. Nemá toho odohraté veľa. Prvé dva zápasy sa nejak rozkúkával. Ale potom som ho zažil naživo, keď sme hrali na Tottenhame, vyhrali sme tam 2-1 a on tam tedy odhral taký zápas, že proste som len oči otváral a som si povedal, že fakt, že ten hráč má na to, keď nebude nejak často zranený a keď bude tá jeho krivka výkonnosti stúpať a vlastne bude získať ešte skúsenosti, tak si myslím, že jednoznačne má na to, aby hral v zálohe Liverpoolu. No. Len taký to bol ten zápas 4-3? 2-1 sme tam vyhrali. 2-1. Aha, to bolo ešte 4-3, novembri, jo. Tuším. Takže, ale takýchto hráčov sme mali už viacero v Liverpoole, že 5-6-10 zápasov mali výborných, potom sa zranili a potom sme už o nich v živote nepočuli. Hej. Takže dúfam, že to nebude jeho prípad, ale hovorím, že
asi jeho by som takto vypichol. A ešte potom na konci sezóny sa mi veľmi páčil Curtis Jones, ktorý takisto vlastne celú sezónu bol nejak, bol aj zranený, ale bol taký, že ho klub ani nevýrazne, klub ani nenominoval, alebo aj na tribúne bol, a potom posledných 7-8 kôl nastúpil v základnej zostave a bol vynikajúci. Čiže aj to je taký dosť prísľub pre nás do ďalšej sezóny, že on má už predsa 21-22 rokov, a že už to nie je úplný mladý chalan, takže mal by na tie výkony nadviazať a ja verím, že v budúcej sezóne sa ukáže v základnej zostave častejšie ako v tejto sezóne a myslím, že bude prínosom pre Liverpool. Uh-huh. Ešte, Luky, kým sa dostanem k tebe, tak Martin, otázka na teba, že čo ten Salah? Ako táto sezóna 30+16, to sú čísla, ktoré atakujú proste opäť tých najlepších hráčov na svete. Aj napriek tomu ste ho teda nespomenuli. Asi chápem nejaké dôvody, že prečo, ale čo ty a Salah? Pretože ako fakt čísla sú to geniálne. Jo, bez tých gólov a asistencií to je fakt ako, že by to možno bola trápenka. Už sme si zvykli na Salaha, alebo proste je už horší? Zase ja si myslím, že od Salaha máme proste všichni přehnaný a oprávnene přehnaný očekávání. A on tenhle rok prostě, nebo tuhletu sezónu měl dobrou, ale samozřejmě mnohem dřív mnohem lepší sezóny. Zase v kontextu situace, jak se dařilo celému týmu, tak o to možná ten jeho výsledek je více obdivuhodný, ale bohužel on je prostě obětí svého, dá se říct, úspěchu a proto na něho pohlíženo prostě mnohem, mnohem víc než na ostatní, že se od něho prostě očekávají ne dobrý výsledky, ale výborný výsledky. Výsledky má samozřejmě super, ale prostě nevyčníval. Já si kolikrát vzpomínám, prostě kolik šancí zazdíl, nedal plno penalt v důležitých chvílích. Samozřejmě může se to stát, ale proto, nejenom proto bych ho jako nenazval, že byl prostě nejlepší hráč našeho týmu v této sezóně. Určitě patřil mezi lepší, je to prostě spolehlivý, stabilní základní člen našeho týmu, ale nějak extrémně prostě nevynikal podle mě. Ja len dodám, že Salah dal v Premier League 19 gólov, čo by mu po niektoré roky stačilo, ak teda nerátame teda túto sezónu, kde bol fantastický Haaland s Kaneom, tak bol by najlepším strelcom Premier League. Hej, s tými 19 gólami. Ale ja chápem, že nie je to iba o tých číslach, samozrejme, že je to aj o tých výkonoch, ktoré možno neboli až tak dobré u Salaha, ale len ako taký ten kontrast, že on mal fakt 19+12 Premier League, to sú čísla, ktoré mal minulého roku, ak sa nemýlim, Kane. Hej, a bol fakt najlepším hráčom tej Premier League, čiže ono je to také dosť zaujímavé. Hele, tak proste sme si zvykli na lepší výkony, ako říkáme. No výkon, neviem, ale že čísla sú asi dobré. Nemo, i čísla proste sme si zvykli na lepší, protože jako ono je to proste k nemu jako nevie nefér. A samozrejme nechápu vôbec lidi, co ho hejtují, třeba i fanoušky Liverpoolu, ktorý ho hejtují, to je jako úplne nesmysl, ale proste očekáváš od celého, že bude pořád top. Jo? Mm-hmm. A teď prostě nebyli, když ten jako ty výsledky měl dobrý, ale prostě byli hráči, kteří byli o dost lepší. A my od Salaha očekáváme, i když vím, že to každou sezónu nejde, aby byl prostě nejlepší. No fakt úplně prostě mezi těma nejlepšíma prostě natěsno o dva góly míň, o gól míň. Jo, takže proto jsem možná takhle nevyzvihl, ale rozhodně bych ho nějakým způsobem nehejtil. Jo, to. Jo, ako, ja som to on tak chcel, lebo toho Salaha my tak často riešime, či už v týchto podcastoch, alebo čo obecne ja v nejakých videách a tak ďalej. Brian, ty nejaká krátka poznámka k Salahovi? Tiež sa pridám k Martesovi, že Salah mal dobrú sezonu, ale nie vynikajúcu. Hlavne tú prvú polovičku mal som pocit, že je dosť často moc zapichnutý na tom pravom útoku, na tej lajne, že brúsi len tú lajnu a nezapájal sa veľmi akože, ako predtým bol taký celoplošnejší útočník, menil si miesta s Manem alebo s Firminom, ale tejto sezóne bol dosť často zapichnutý len na tej pravej strane a tam ho dokázali zdvojiť, ubraniť, čiže bol dosť nevýrazný. Aj tú prvú polovičku sezóny nemal nejak, kto vie, ako dobrú strelecky. Ale potom tej druhej polovičke sa rozohral a myslím, že trošku aj zmenil svoj štýl hry, že začal viac tvoriť. Z toho vyplývajú aj tých 12 vlastne asistencií v líge, tuším, čo je výborné číslo. A už to bol ten taký starý Salah. Potom to trošku zazdil tými dvoma penaltami nezmyselnými, ktoré nepremenil. Tam sme prišli o body a možno, že aj o tú Ligu majstrov. Ale už v tej druhej polovičke sezóny to bol ten starý Salah, si trúfam povedať. A myslím, že
pri tej jeho životospráve a, a pri tom, ako sa on o seba stará, takže on ešte 2-3 roky v Liverpoole ešte bude na tope úplnom, si myslím, že ešte bude pri nás prínosom. To ešte Salaha budeme rozoberať práve v tej druhej časti podcastu v súvislosti so Saudskou Arábiou, to je určite meno, ktoré tam by niekedy o rok mohlo padnúť. Luky, ty keby si mal vyzvinúť nejaké pozitívne, negatívne meno, možno prekvapenie, sklamanie tvojich očí, čo týka Liverpoolu, a pôjdeme ešte trošku na toho Núñeza a potom už pôjdeme do súčasnosti. Jo, ja som chcel vyzvinúť práve toho Salaha, ktorý tady nebol zmienený. A trošku si mi to ukrad. Ale práve... Ale súhlasí s chlapcami, že nebol až tak výrazný? Ne, ja s tým súhlasím. Ako čísla má dobré, akože. Ne, ako ja s tým súhlasím. Ja súhlasím s tým, že nebol tak výrazný. Ale na druhou stranu, pokud prostě máš týpka, co je schopný ti dát 20 gólů v lize, tak je to prostě super. Já to beru i z pohledu jako fanouška United, kdyby jsme tam měli fotbalistu, který je schopný prostě dávat pravidelně 20 plus gólů v lize. A plus k tomu ještě on má 12 asistencí jenom v lize, celkově 30-16, to je prostě, ty prostě potřebuješ v tom týmu produktivního hráče a já jako fanoušek United to hrozně moc cítím, když my prostě na pravém křídle máme hráče, který prostě není produktivní, a když bys ho prostě vyměnil za někoho, kdo ti dá tu záruku toho, že ty góly ti dá, i když souhlasím, že určitě měl lepší sezony, tak je to podle mě extrémně jako klíčovej hráč pro ten Liverpool a bez ní by bylo mnohem, mnohem hůř. No. Takže jsem ho chtěl spíš jako by vyzvihnout jeho. Já dodám, jinak, že Rashford mal číselně horší sezónu jako Salah. No. Rashford mal 17 plus 5. No, a to... A byl vyzdvihovaný. No jasně, ale to je, protože standardy těch hráčů jsou úplně někde jinde. U Rashforda jsme rádi, že se mu povedou 2 měsíce v roce. U Salaha, když se mu povede 10 měsíců a 2 ne, tak se kritizuje, že se mu 2 nepovedly. Mm-hmm. Takže to je rozdílný prostě standard těch hráčů, že prostě Salah je samozřejmě dlouhodobě úplně jako jiný level fotbalisty než Rashford. Mm-hmm. Takže jeho, a souhlasil s tím i jak se tam vyzvihoval Bajčetič, mně se taky líbil v těch pár zápasech, co hrál, tak já jsem na něj mega zvědavej, jestli to dokáže obhájit, jestli potom zranění dokáže na ty výkony navázat, ale v těch pár zápasech, co jsem ho viděl, tak se mi fakt líbil. Šikovný hráč, fakt šikovný hráč. Keď to porovnáme opäť do tej sféry, nám sa to najlepšie porovnáva vždycky s Manchester United, tak to neprišlo, že to bolo práve taký ten jednooký Januzaj medzi tými hráčmi? Jo, samozrejme. Ako... Chápeš, no jasne, jo, určite, určite. Jakože samozrejme mohol bejt. Lebo v tej kríze sa veľmi ľahko nájde hráč, že príde tam nejaký mladík, jo. Je to najvyššie mladík z akadémie, alebo proste mladý hráč obecne toho týmu. Mm. A tak veľmi ľahko si urobíš obraz, že wow, aký talent, keď všetci ostatní okolo neho. Niekedy fakt stačí byť iba tam behať a si získaš tých fanovčíkov na svoju stranu. Jo, väčšinou, keď sa nedarí, tak sa povie, že no, ani už ani naši nebehajú a nedrú ten trávnik. To je taký ten typický argument všetkých fanovčíkov. Jo. Potom tam príde mladý kluk z akadémie alebo z Bčka proste všeobecne a on tam aspoň behá, tak úplne sú z neho všetci hotoví. Že neprišlo keď to, že to je taký ten... neviem, Januzaj, alebo hociaký efekt, ktorý sme tu už mali veľakrát. Jako takhle, samozrejme to mohol bejt i jakoby Januzaj efekt, ale na druhou stranu ja som jako odosobnený od toho, že bych byl nadšený z mladíka Liverpoolu. Jakože mne je ve finále úplne jedno, jakože nemám k tomu žádný emoce takhle. A čistě herne se mne fakt líbil, že byl fakt dobrý na míči, a na to, jakou má postavu, tak byl i relativně silný v těch osobních soubojích, což mě jako buď silný, anebo chytrý. Což mě jakoby překvapilo, ale samozřejmě ono jakoby nastoupit do toho dospělého fotbalu je vlastně to nejjednodušší, protože od tebe jako nikdo nic neočekává. Teďka on, když se vrátí, tak vrátit nebo navázat na ty výkony, respektive i překonat, je to náročnější. Takže uvidíme, jak zvládne tuhle druhou část, protože on hrál právě v té záloze, kdy se nikomu nedařilo. Teďka tam má konkurenci a očekávám, že přijde minimálně jakoby ještě jeden střední záložník, že ještě přijde do Liverpoolu. Takže tu konkurenci tam bude mít velkou a nebude to mít vůbec jednoduchý. Ale jsem na něj zvědavý, jak jsem ho chtěl jenom taky zmínit. A co se týče jako těch negativ, tak za první polovinu určitě ten Arnold, to bylo fakt příšerný, jakože já vím, že kluci ho chválili za to, že se mu dařilo v druhé polovině, ale jako v první polovině sezóny jednu chvíli to byl podle mě prostě Maguire.
jakože to, co Arnold předváděl, to bylo jako naprostá katastrofa, jakože fakt extrémní tragédie, to byl to každý zápas, týmy se vysloveně soustředili na něj a vysloveně chodili přes jeho stranu a jako stával se už takým memečkom jeden čas, ale on extrémně. Potom to zachránil. Ne, on potom jo, on jak ho Klopp přesunul částečně pohybem do středu hřiště, tak šel hodně nahoru, ale fakt v té první polovině sezóny to byla jako fakt to bylo jako Maguire level, no. Takže to bylo fakt jako hodně tragický, no. Takže tak. Luky, já už sa moc nechcem s chlapcami vracať k tým nejakým iným hráčom, ktorí napríklad odišli, ale neviem, či si pamätáš, tak často teda na nás fanúčkovia chodili s tým, že vlastne odišiel Mané a on je dôvodom, prečo sa Liverpoolu nedarí. Manému sa nedarilo samozrejme ako ani v Bayerne, tak len tak spätne krátko, že ako to vlastne vnímaš túto kauzu, že odišiel Mané a vlastne Liverpoolu sa nedarí. A tak to každý, kto přemýšlí, tak vedel, že je to píčovina úplná, že jo, ako to s tím nemělo jako nic absolutně jako společného. Samozřejmě Mané odešel, výborný fotbalista, o tom jako žádná. To jako Mané samozřejmě pro Liverpool by bylo lepší, kdyby tam Mané byl, než že tam Mané není, to je jasný. Ale určitě to není důvod, proč by si jim jako přestalo dařit. Jako fotbalisti tam mají dost kvalitních. To chcel ani uzavřet tu kauzu. Jo, Mané ne, a Liverpool. Ne, to vůbec podle mě není ani téma, no. To vie, koho by zbil v Liverpoole, Mané, ak by tam ostal. No, každopádne, nedá sa mi ešte nejako v krátkosti nevyjadriť k Nunezovi, to bola tá najvýraznejšia posila, 80 miliónov, nemusíme to nejako rozpitvávať, opäť už sme toho Nuneza riešili. Marťas, keby to máš tak číselne oznámkovať ako v škole, dneska nahráme 29. Podcast vychádza trošku neskôr, ale zajtra pre poslucháčov na Hero Hero máme aspoň mi na Slovensku vysvedčenie, tak môžeš nejakú školskú známku ohodnotiť. Darvina Nuneza? Trojku. Dal bych mu trojku. Trojku? Dal bych mu trojku. Ja si myslím, že začátek vlastne toho angažmánu, začátek sezóny měl extrémne náročný a aj si divím, že sa z toho nejakým spôsobem nesesypal, jako ukázal nějakou mentální sílu. A tenhle extrémně náročný byl v první půlce sezóny podle mě jeden z nejvýraznějších hráčů našich. I když prostě samozřejmě někdy byl výrazný těma věcma, co nedal, což bylo taky dost vtipný, ale i co se týče herně, mě přišel fakt, a my jsme to tady tehdy řešili, byl prostě jako výrazný, ty šance si vytvářel, dostal se do něj jako jeden z mála. V druhé polovině už mě přišlo, že byl myslím taky zraněný a už nedostal nějak prostor, už nedostal i moc prostor od Kloppa, takže už o něm tolik vidět, tak vidět nebylo. Ale jako já jsem plný očekávání, říkám, my už jsme to prostě zmiňovali hodněkrát, já si myslím, že třeba ta další sezona tam už by měl fakt jako ukázat a doručit nějaký výsledek, už jako by bylo na čase, ale tenhle ten první rok jako... Naučí se anglicky. Samozřejmě tomu... Tak jako, asi by to neškodilo. Si myslím. Okay. asi by to neškodilo. Hele, já tady o těchto věcí nevidím, já si myslím, že Klopp si tam dokáže sjednat pořádek, ale jako já jsem plný očekávání, ten hráč je strašně zábavný, jsem strašně rád, že ho máme v týmu, je strašně jako ryby zábavný, i co se týče herně, uvidíme, kolik bude dostávat prostoru, protože říkám, v té druhé půlce sezóny už moc prostoru nedostával, tak jak ze začátku. Ale už jako fakt očekávám od něho nějaký výsledky, myslím, že nejsem sám a ten tlak na něj bude větší a větší. Jo. Tak se ho dalo ještě vlastně omlouvat, teď už to tak nebude. No. Tak nebo lepší jako Haaland, to byla těž téma před sezónou. Už keď jsme od... Hej, tak jako ale... Dobře. Tak byla to téma, víš, tak musíme to uzavřít nějako, ne? Jako bylo to šílený, tak si vemte jako do čeho ten Borec přišel, jo? Tak jak všichni se rovnával s tím Haalandem. A pak ten Haaland prostě v prvních pěti zápasech tam vysype tři hat-triky, já nevím, co ty vole. A to jako, to nechceš prostě být s tím srovnávaný, on tam kopne tam nějaký drn a jde to na TikTok a je virálně na TikToku, že zase nedal něco do prázdné branky, to musel být hrozný, jako ten Borec fakt, jako musel mít čílenou hlavu, jo, to si nedokážu vůbec představit, jaký ten tlak na něm musel být. A samozřejmě Haaland je prostě ukázal úplně jinou kvalitu z jiného vesmíru, no. To je pravda, no. Len tak dodám, že Nunez dal celkovo teda 9 gólov v Premier League. Braňo, ako by si ty ohodnotil tento najväčší letný nákup? Rovnako asi ako Marťas s tou troječkou. Akože presne ako hovorí Marťas, že ten štart mal veľmi, veľmi náročný, bolo pod obrovským tlakom, aj tá cenovka
ktorá nad ním visela, ho asi tlačila do toho, že bol veľmi, veľmi nervózny, veľmi prchký. Dostal tam tú červenú kartu, nejakú stopku na 3 zápasy dostal. Potom sa dosť ťažko dostával do tímu a keď už si nejak tu v tej zostave to miesto urobil, začal dávať góly, tak sa do tímu vrátili uzdravený Diaz so Žotom. Chakpo sa dostal do formy, takže on vlastne to miesto v tom útoku stratil a na konci sezóny už iba striedal. Čiže bola to taká rozporuplná sezóna z jeho strany, ale myslím si, že ten potenciál je v ňom obrovský. Je to taký mistr chaos. Ako hovoril Marťas, je veľmi zábavný, veľmi rýchly, veľmi nepredvídateľný a myslím si, že ešte môžeme od neho veľa vecí čakať v ďalšej sezóne za Liverpool. Ja len doplním tú Martesovú štatistiku, tak Haaland dal za prvých 5 kôl rovnaký počet gólov ako Nunez za celú sezónu. Proč to říkáš, koho to zajímá? Když si to povedal, tak som si to chcel overiť, nie? Ne, že... ako je to šílený. To ako, ale to nie je ako, že nič proti Nunezovi, to skôr vyzdvihujem Haalanda. Yes. Ja bych jenom připomenul, že Veľko řekl, že Nunez bude mít víc gólov ako Haaland. Ale mal som aj druhú stávku a mne som vravel opak. Takže asi yes. Toľko. Ale Liverpoolu nedal gól ani jedného Haaland v tejto sezóne. Nie, by ste boli títo? Taky ne, že jo? To je pravda. Nás tam Haaland trošku zostrelil, no. Lehce. Ale tak, my sme sa potom odrazili. No, poďme teda už viac do tej súčasnosti, aby sme stihli prebrať ešte nejaké tie aktuálne témy. Tak vieme, že teda bola avizovaná veľká prestavba. Môžeme sa baviť o tom, či sa vlastne deje alebo nedieje. Minimálne nejaká prestavba teda už začala, aspoň s tými odchodmi. Ak sa pozrieme teda na to potvrdené, čo zatiaľ máme, tak to je Naby Keita, ten ako voľný hráč odchádza do Werderu Brémy, Milner už je v Brightone, Calvin Ramsey odchádza teda na hosťovanie do Prestonu, Firmino skončil kontrakt zatiaľ bez klubu, hovorí sa o Saudskej Arábii, pre poslucháčov na YouTube teda už je to možno aj oficiálne a teda končí kontrakt aj Oxladeovi Chamberlainovi. No a aby som to doplnil nejakú aktuálnejšiu informáciu, tak Carvalho ide na hosťovanie do Lipska. Takže toto sú nejaké odchody. Braňo, ako takhle hodnotíš? Nič si takhle nezarobili, dá sa povedať. Sú to také tie očakávané odchody, ale predsa len väčšinou odchody znamenajú aj nejaké príchody, aspoň väčšinou. Tak ako si takhle s tým spokojný? Čo sa deje hlavne teda smerom von z klubu? Pretože nedali ste nakoniec žiadnemu z tých hráčov kontrakt, či už to bol teda Chamberlain, Keita alebo Milner. O Millerovi sa špekulovalo jeden čas. Ešte ja som spokojný, že títo hráči skončili, pretože v podstate až na Firmina ani jeden z nich nebol už ani v širšej základnej zostave. Keita, Oxley, Chamberlain, ani Milner v podstate už vôbec nehrávali. Firmino tiež v podstate nepatril do základnej zostavy už v poslednej dobe. A hlavne, čo je pre nás dôležité, že s nimi odišiel aj tá platová záťaž. Oni štyria dokopy zarábali nejakých 500-600 tisíc libier týždenne. Čo môžeme vlastne použiť teraz na platy nových hráčov. A keď si hovoril o tej prestavbe, ja si myslím, že prestavba začala už minulého roku, keď sme vlastne posilnili ten útok. A tento rok by tá prestavba mala vlastne pokračovať tej záložnej formácii, pretože hlavne z tej záložnej formácie nám odišli hráči. A prišiel McAllister, čo je vynikajúci nákup. Dúfam, že sa zapracujú do tej zostavy tí mladí hráči, ako som spomínal, Curtis Jones, Bajčečič, ale aj tak potrebujeme podľa mňa minimálne jedného, najlepšie dvoch výborných strednopoliarov, aby sme zaplatali tie diery, ktoré nám tej zálohe hrozili hlavne, alebo ktoré sme videli v minulej sezóne. Čo sa týka obrany, tak tam by som možno privítal z nejakého stredného obrancu, ktorý dokáže zahrať aj na pravej strane, nejakého takého univerzála. Tomu sa ešte dostaneme, že vlastne čo budeme robiť s Trentom a tak ďalej. Ešte trošku pri tých odchodoch nedá mi asi pri tej najväčšej legende, ktorá odišla, Roberto Firmino. Ako to vnímaš? On mal fantastický úvod, dával tam góly, pádol to tam. Nie je škoda, že odchádza? Vieš čo, tam už dlho hovorilo, že ten trojlistok útočný Mané, Firmino, Salah, proste už im končili jednak zmluvy, Salah predĺžil, ale obidvaja už, všetci teda majú už cez 30 rokov a my sme potrebovali oživiť ten útok. Minulého roku odišiel Mané a tento rok vlastne Firmino
nehrával v tej základnej zostave, sa tam tlačil ten Darwin Núñez na ten hrot, potom Hakpa sme kúpili, Firmino bol zranený a vlastne až v závere sezóny sa nejak rozohral, dal tam nejaké pekné góly, ale on už posledný rok, dva nemal taký impact na tú našu hru, ako to bolo predtým, čiže ja si myslím, že aj to, že sme mu neponúkli novú zmluvu, možno už ani on nechcel, lebo videl, že tá konkurencia v týme je obrovská a že už by nehral toľko, koľko by chcel. Takže ten jeho odchod je, myslím, taký prirodzený. Takže myslím, že obidve strany sa ako rozličíme sa dobrom, si myslím. A som rád, že ide nakoniec, keď to sa teda potvrdí, že ide do tej Saudskej Arábie, lebo vlastne neposilnil žiadneho našho konkurenta, či už v Lige majstrov, alebo proste v Premier League. Luky Firmino, prirodzený obchod. My často riešime, že Liverpool či so 6 alebo 5 ofenzívnymi hráčmi, teraz zdá sa, že idú opäť na model s 5. Škoda, neškoda, že ostal, pretože my sme tomu Firmina tak celkom videli v tom Reále Madrid ako útočníka číslo 2. Jo, tak Firmino určite ako výborný fotbalista. Já osobně bych to jakoby vyřešil jinak, nebo já bych prostě už v zimě investoval do středního záležníka, to znamená, že by nepřišel Hakpo. A jsem přesvědčený, že kdyby nepřišel Hakpo, tak Firmino zůstane. Takže Hakpo je do budoucnosti? Ne, jako s tím jako naprosto jako souhlasím, ale je to vlastně, vzhledem k tomu, že Firmino odešel zadarmo, tak je to podle mě potřeba přičíst i té ceně jakoby toho Hakpa. Protože prakticky on byl důvod, proč Firmino odešel, protože nebýt tam jeho, tak s velkou pravděpodobností zůstane, ale už tam fakt po tom jeho příchodu přestal úplně dostávat šance. Dostával až úplně v závěru té sezóny, takže jakoby za mě to škoda, za mě podle mě měl pořád tomu týmu co dát a obecně je škoda, že odchází z evropského fotbalu, ale je to škoda i pro Liverpool, že takovýhle hráč odchází zdarma. Takže víš, kdyby teďka měl rok do konce kontraktu, tak minimálně 25 míčů za něj Liverpool dostane ještě. Takže bylo by to možné, no, aspoň nějaký 20, podle mě. Jo, 25 a 20, úplně v pohodě, no. Takže to je možná škoda pro ten Liverpool a to je, jakoby, co jsme se bavili, rozdíly mezi Liverpoolem a City, tak to taky jako není úplně pozitivní, jo, že prostě prodeje jsou součást. Já vím, že ze City taky odešel Gündogan. Ale málo kdy vidíme, že ze City odejde nějaký hráč, který pořád ještě má, dejme tomu, na ten evropský jako top fotbal zdarma. A Liverpool vlastně, jako ono bylo těžký prostě prodat Keitu, Oxe. A to bylo skoro nemožné. No, jako jo, prakticky skoro jako nemožný, no. Ale ani jsem neviděl jako žádnou snahu, třeba minulý rok je aspoň za něco zpeněžen, i kdyby to bylo 5-10 milionů euro. Tak by to bylo jako aspoň něco. A otázka, jestli vůbec byly prodejný. No. Takže to je jenom se vracím k tomu, co jsem říkal na začátku, že Liverpool prostě potřebuje i prodávat a to jim vůbec nejde. Mm-hmm. Marťas, aby jsme prešli na té posily, tak přichází teda jako zatím jediná posila McAllister, aspoň do dnešného dňa. Hovorím opäť, že podcast vyjde možno niekedy v nedeľu na YouTube. Dneska máme 29.6. Možno tam už niečo klapne, alebo možno sa o niečom už špekuluje. Ale ako to vnímaš zatiaľ? Pretože tu bola sľubovaná veľká prestavba, hovorilo sa o nejakých záložníkoch, ktorí majú prísť. Vieme, že ešte pred prestupákom prišla správa, že sa vycúvalo z toho Bellinghama. Jeden čas tam išli správy o tom Mountovi, tam by to asi na tom plate neprešlo, keďže vieme, že United teda dali Mountovi 240 000 nakoniec. Ako to vnímaš, že teda deje sa niečo, alebo nedieje sa niečo, lebo fakt to také vyzerá, že to stojí, o nikom sa nepíše v nejakých serióznych denníkoch a potom samozrejme čítame o tom, že ako vlastne tí majitelia podporujú ten klub, či to nie je nakoniec urobené aj tým štýlom, že má keď tak výborného manažéra, že vlastne oni to vždycky nejako veria, že on dokáže z minima vyťažiť maximum. Tak ako to zatiaľ hodnotíš ten prestupak? Či už toho McAllistera, alebo celkovo zatiaľ, čo sa deje k tomu dnešnému dňu? No, tak řeknu to teda slušne, zatím som hodne sklamaný. McAllister, super přestup, to oni súhlasím prosto zbraně, som strašne za neho rád, že ho máme, ale já jsem čekal a bylo několikrát řečeno, a několikrát to není jako, že by to bylo nějaké jedno vyhlášení.
že tohle léto opravdu budeme hodně nakupovat, že budeme přestat ten tým, že tu záložní řadu úplně převrátíme. A byli jsme na to připravováni jako fanoušci, celý tenhle rok, tohle nám bylo slibovaný. Takže já jsem fakt jako čekal, že skončí sezóna a najednou ty posy budou prostě pršet z nebe, budou prostě chodit ti hráči a to se samozřejmě neděje. Jo. Teď, já len dodám, když to skočím, že vlastně vidíme, že súboje o Rajsa, o Mounta bol nejaký možno súboj, tam ste vlastne vycúvali, o Kajseda je aktuálne súboj a ešte od toho Laviu sa bijú tie zvyšné týmy, ktoré u záložníkov kúpili, Liverpool tam nie je. No, od tých najlepších jako, hráčov na trhu vlastne tam Liverpool nie je. A to je ten rozdiel medzi nama a tým City, jo? To som tady tehdy predtým nemyslel, že to City nakupuje nesmyslený nákupy za x prostě miliard, to ne, ale prostě když je na trhu ten nejlepší hráč za těch 100 milionů, kolem těch 100 milionů, jak je teďka ten Declan Rice, nevím, za kolik on přesně jde, ale jak byl prostě Grealish a teda, tak vždycky ví, že tam ta City, pokud ho chtějí, tak u toho bude a my u toho nebudeme, jo. Proto jsem Bellinghama nikdy nebral jako prostě vážně, jo, tam jako samozřejmě se to hodně spekulovalo, jako on by i za nás chtěl hrát a teda, ale já jsem to nikdy prostě nebral vážně, protože ten hráč je úplně neskutečný. Víme, jakou má cenovku, víme, jaký bude chýpat a víme, kdo ho prostě všechno chce, takže tam mě to bylo celkem prostě jasný, že my bohužel takovýhle hráče, nebo bohužel, prostě takovýhle hráče nepřivádíme a to ale nevadí, já nepotřebuji, aby chodili takový hráči, abych chtěl, aby chodili nějací hráči, což zatím prostě nevypadá, samozřejmě ještě není konec, ale Premier League začíná někdy ze začátku srpna, takže máme nějaký prostě měsíc a něco a já bych byl rád, že opravdu pokud teda je ta přestavba a přestavba toho týmu se má konat, tak by ti hráči měli dojít co nejdřív, aby se to nějak zapracovalo, aby prostě nedošli někdo na poslední chvíli a my pak prostě zase dva, tři měsíce tam budeme zapracovat, zkoušet různý taktiky a různý formace, než prostě najedeme na nějakou vlnu, takže jako je to prostě zase klasický Liverpool, kdy my nic prostě nevíme, dozvíme se možná na poslední chvíli, že někdo přijde, nebo že prostě nepřijde nakonec nikdo, to se taky může stát, prostě posilu jsme udělali, dobrou posilu, ale já jsem od tohoto léta jako čekal mnohem víc, tak doufám, že se pletu, protože teď si myslím, Luky, že to bude špatné. Luky, špekulovalo se, že právě, okay, že nepřijde Bellingham, že vlastně... prídu nejakým iným, akože v útokách menší hráči, menší alebo aspoň lacnejší. Vidíme, že Liverpool o tie top ciele v Anglicku teda zatiaľ nestojí. Neboli vlastne nakoniec v hre ani o Mounta, ani zatiaľ neregistrujeme záujem o Laviu, Kajsedo je už skoro dohodnutý z Chelsea, ani tam nevidíme Liverpool. Nevidíme Liverpool v boji o Declana Ricea. Prakticky v žiadnom v tých veľkých súbojov vlastne Liverpool ani nebol. Iba šikovne uchvatli toho McAllistera, to treba ale povedať. Čakal si viac od Liverpoolu. Hovorí sa samozrejme, aby som to už rovno doplnil, takže by mohli kúpiť vlastne toho Koného alebo vlastne Kefrema Turama z Nice. Mm-hmm. Ale vlastne čo sa týka tých takých, poviem to, pre tie anglické mužstva top hráčov, tam vlastne neboli v tých súbojoch. Tak čakal si, že práve by tam mohli sa nejako zamiešať od toho Kajseda napríklad, hej, s Brightonom borec, tam vieme, že radi nakupujú. Jo, já to asi rozdělím, já bych prvně chtěl říct, že přes to McAllister je naprosto dokonalá věc, jako za tu cenu, za jakou přišel, je to neuvěřitelný a je ostuda pro všechny ostatní kluby, se to do toho nezapojili za 35 milionů euro. To je prostě neuvěřitelná jako cena, to jako všechna čest vedení Liverpoolu, že to dokázali dohodnout za tuhle cenu a vlastně... Výkupka. No jasně, ale o té výkupce nikdo nevěděl. Nebo jako, já jsem neslyšel, že by se kdokoliv zmínil o výkupce předtím, než to měl podepsaný s Liverpoolem. To bylo jo, jako, to až že... potom vlastně vytěhal Fabrizio. Jo, to se bavilo, že to bude prostě 65 až 60 milionů. A jako, to je prostě crazy. Tohle je za mě crazy a já jsem byl hrozně nasraný, že po něm nešli United za takovouhle cenu. To podle mě jako byl úplný fail z naší strany. Co se týče teda toho McAllistera, tak fantastický přestup a obecně, co se tady řešili ty hráči, tak mě docela dává smysl, že se nezapojují ani do těch přestupů, nebo já bych se do nich asi taky nezapojil. Prostě Kajsedo bude stát kolik? Nějakých 80 milionů euro. Lavia to za to taky budou chtít, prostě 50, jo.
50 možno, no. No, u Mounta tam jsem teda čekal, že se zapojí. Tam jsem fakt čekal, že se zapojí a to mě překvapilo, tam s tím teda souhlasím. Ale obecně Declan taky stojí prostě kilo, to je jako nesmyslně velká částka. Jako dává smysl, že keď nevzali Bellingham a že nevezmu ani Rice, keď stali rovnako? Přesně tak, no. To by si s velkou pravděpodobností vybrali toho Bellinghama. No, ale by začalo sa ponúkať na nejakých 60 alebo 70 miliónov, vieš, a ani tam neboli. Oni vôbec neboli v tej hre. No, jasne, vieš? No jasne. Jo. Ale jako mne i dáva smysl, že Liverpool, ať už to bude Thuram, nebo to bude Kone, nebo to třeba budou oba, tak pokud půjdou po těchto hráčích, tak to jsou hráči, kteří dokážou sehnat za podle mě 35-40 miliónov. Že tyhle hráči jako nepůjdou přes pade. A za mě nejsou kvalitativně horší než třeba Lavia, který je podle mě jako úplný overhype kvůli tomu, že byl v City. A City tam má tu výkupku, takže prostě City má výkupku, myslím, že 40. A na další rok až. Je to až další rok, anebo to... Ano, ona ta výkupka neplatí tento rok, čiže okay. ideální čas, kedy koupit vlastně... Laviu je teraz, lebo tá výkupka si ty neplatí a si ty musí normálne s tebou bojovať. No, a ako náhle... No, sorry, ale akože to je dosť možná dôvod, proč po ňom všichni jako jdou, nebo proč je to takýhle hype, že jo. Neviem, za mňa, ja bych si radšej vybral určite Koneho než Laviu, za mňa... A to je jenom akože samozrejme môj pocit, no. Takže mne třeba vôbec nevadí, že Liverpool nezapojil do těhle. U Mounta jsem to čekal, tam by mi to dávalo extrémní smysl, protože podle mě Mount by se tam mega hodil. Ale na druhou stranu už tam mají McAllistera toho ofenzivního, takže když teďka přijde ten Kone, který by mi tam dával osobně asi největší jako smysl, protože ten Thuram už je taky spíš ofenzivnější, že není tak silný směrem dozadu. No, tak dodám, že vlastně Thuram už prešiel různými pozíciami. On hrál vlastně šestku, potom hrál ľavého záložníka v 4-4-2. Aktuálně hrává teda toho najviac ofenzívnejšieho v tej trojici. Ale zase nemyslím si, že by nedokázal zahrať osmičku ako úplne ne, bez problému, lebo on hral fakt všade. No jasne, ako zahral by osmičku určite úplne v pohode, ale myslím si, že ten Kone je taký komplexnejší, že je určite lepší směrem dozadu ten Kone a je fyzičnejší. Takže si myslím, že třeba on by byl jako úplně dokonalá posila vedle právě McAllistera, který je na tom technicky výborně a zároveň samozřejmě extrémně jaký běhavej. Takže jako záloha právě dvojice McAllister Kone by mohla být z mého pohledu hodně zajímavá. No. Brian, ty si spomenul teda záložníkov. Máš tam nějaké vytipované jména? Najnovšie teda vyšla správa o Soboslajovi. Ten vieme, že do 36. má výkupku nejakých 70 miliónov, potom ju nemá, čiže on sa nejako začal v médiách riešiť. Plus otázka, že to bola nejaká diskusia, som si to vytiahol iba z komentárov na The Athletic, že vlastne všetci riešia akože záložníkov, že vidia iba ten najväčší aktuálny problém, ale že nikto zatiaľ v očiach toho fanúšika nevidí tie problémy, ktoré vznikajú na pozícii stopéra. A to je práve to, že Van Dijk nejako začal upadať. Uvidíme, či dlhodobo, alebo to bolo krátkodobý výpadok. Gomez samozrejme, ten nemá level nastupovať každý týždeň. Matip ročný kontrakt oproti minulej sezóne, to je jeden z najväčších prepadov, aké sme videli. Konaté náchylné na zranenia, tiež to nebolo ono. Takže nejako sa tam tvorí aj podľa mňa teda problém na stopérovi. Tak čo myslíš, že dokáže teda Liverpool zaplátať? Že aj teraz to, čo horí najviac a aj to, čo možno bude horieť ďalšiu sezónu? No, však neviem, sa tu hovorí stále o prestavbe, ja tvrdím, že žiadna prestavbu my nepotrebujeme, nám stačí doplniť momentálne po príchode McAllistera tým o dvoch, troch hráčov a hovorím, mali by to byť dvaja záložníci a myslím si, že mal by to byť aj jeden stoper, ktorý dokáže zahrať aj stopera, ale aj na pravej strane obrany alebo prípadne trojčlennej obrane. A to je trošku, pretože máš trošku pravdu, že Virgil išiel malinko, síce ho všetci kritizujú, ale si myslím, že nešiel nejak extra dole, možno malinko. Tak bol tiež ten vysoký štandard nastavený. Áno, ale aj ten tým nehral dobre, čiže to určite má vplyv aj na tú organizáciu obrany a teď. Konaté bol vynikajúci, bol síce zranený, ale myslím, že máme dvoch top stoperov
A takisto aj ten backup, ako myslím, že Matip túto sezónu síce nemal dobrú, ale rok predtým bol pre mňa lepší stoper ešte ako Virgil, hej, v tej lepšej sezóne. A Gomez, keď hovoríte, že nemá kvalitu na stopera, tak v majstrovskej sezóne, čo sme boli majstri po 30 rokoch, tak on bol main stopper s Virgilom van Dijkom, hej, čiže ja si myslím, že tá kvalita tam je, on ale potrebuje hrávať, lebo on keď hrá 8 zápasov po sebe, tak už v tom 8 zápase je dokonalý, ale keď hráva raz za 10 zápasov, tak samozrejme na ňom extrémne vidno, že je rastý, že je proste hrdzavý, že je nerozohratý. Hej. Čiže ja by som najradšej bol, keby jeden z dvojice Matip Gomez proste odišiel a na jeho miesto prišiel nejaký mladý kvalitný stoper. Takže to je, čo sa týka obrany, tam v podstate ľavú obranu máme poriešenú, brankára máme poriešeného, no a hovorím. A myslíš, že to je reálne s tým, čo zatiaľ vidíme na prestupovom trhu, plus tie rôzne špekulácie o tom vedení, že to moc nebudú posilňovať, alebo že to nechcú posilňovať? Vieš, ja som úplne kľude, lebo veď je, nahrávame koncom júna tento podcast, ešte kopu času a ešte sa hrajú majstrovstvá Európy 21 rokov, kde si myslím, že keď máme nejaké posily vyhliadnuté, tak nebudeme ich oznamovať počas majstrovstiev Európy, keď ešte tí hráči sú vo svojich reprezentačných tímoch. Čiže ja očakávam nejaké ohlásenie prestupov, či už ste spomínali Koneho, alebo Turema, ktorý tam asi hráva. Možno, hej, že očakávam, že až po majstrovstvách Európy, keď sa uzavrú, aby vlastne tí hráči neboli nejak rušení v rámci repre, tak potom sa tie prestupy budú zatvárať. Čiže ja som ešte v kľude, že máme času. Dosť. Uh-huh. Máte čas teda. Luky, myslíš, že to Liverpool teda dokáže všetko vhodne posilniť, alebo si myslíš, že opäť zalepia iba ten nejaký jeden problém, ktorý majú najväčší a že už potom nevidú peniaze, alebo neviem, proste, či fakt veríš tomu Liverpoolu, že privedú ešte dvoch záložníkov a možno aj tak do budúcnosti už privedú aj toho stopera. Keď za mňa stoper je taktiež povinnosť, ale zase nie je to úplne taká tá najnutnejšia vec, ktorá sa musí udiať. Já souhlasím s tím, že ten stoper by měl taky přijít, ale jako nevěřím tomu, že by přišli dva záložníci a stoper. Vůbec. To si myslím, nevěřím tomu. Bylo by to samozřejmě ideální, ale nevěřím tomu. Ale očekávám, že dva hráči ještě přijdou, že to budou buď dva záložníci, anebo jeden záložník a jeden stoper. Mm-hmm. Ty jména si už rozprával. Marťa, ty máš něco vyhlednuté? No tak spekulací je hodně. A poslední spekulace, který jako já samozřejmě nevěřím, tak je Valverde z Realu, to by se mě hodně líbilo. Za 90. Ty vole, tak to by se mě hodně líbilo, borci, to jako neříkám nic. Ale jako to si myslím, že se samozřejmě nestane. Takže tyhle ty jména, co jste vy tady říkali, tak ty já samozřejmě sleduju, vidím to, ale já bych byl strašně rád, kdyby to bylo tak, jak říkal Braňo, a budu rád, když to tak bude. Já prostě furt mám sobě takovýho toho, protože ten Liverpool mě vždycky takhle v tomhle trošičku většinou zklame při tom přestupáku, kromě teda jednoho, co si pamatuju, jednoho přestupáku, kde samozřejmě jsme tehdy posíli, dělali šílený přestupy, kdy přišel vlastně Golman, Fabinho a tedy, jak tam přišlo hodně hráčů. Uvidíme, no ale tak třeba, kdybych já mohl teďka vybrat z toho, co se spekuluje, tak by to byl určitě ten Valverde, to bylo super. Ale to jako je nereálne podľa mňa. To je asi nereálne, no. Aj keď idú zase nejaké také z tých menej dôveryhodných zdrojov, že vy ste mali kedysi minulú roku ste mali záujem o Tchouaméniho, že aj jeho by bol Real ochotný predať, lebo oni majú pretlak v tej zálohe. Idú aj tie reči práve o tom Valverdem, že by ho boli ochotný predať, ale to nie je nič seriózne. No, ja keď som to videl prvýkrát, že tak do Bellingham zase to nejdeme, ale potom do Valverdeho za 90 pôjdeme, že mi to príde také veľmi zvláštne. Hej, ale akože poviem vám, že keby si vám vyšiel Valverde za 90, tak ja by som ho akože veľmi závidel, ale stále si nejako hovorím, že je to asi iba nezmysel. Luky, ty si myslíš, že je to reálne podľa teba uchmatnúť či už Tchouaméniho z Realu Madrid alebo Valverdeho? Lebo pretlak v zálohe Realu Madrid je zjavný, je tam. Podľa mňa nejde o pretlak v záloze, ale podľa mňa jde o kauzu Mbappé. Ale boj to sa rieši. Samozrejme. Já si myslím, že je to spíš spojený s tím, takže spíš bych si vsadil na to, že ne, ale nemyslím si, že je to úplně off vymyšlený. Jakože myslím si, že je to něco, co v případě dobré ponuky. Přesně, že v případu dobré ponuky 95 a 90 milionů euro, že by to mohl Real jakoby zvažovat, pokud by se dohodli jako nakonec na tom Mbappém. No.
Uh-huh. A za koho? Za toho Valverdeho podle teba? Jo, já si myslím, že by to bylo Valverde, no, protože teď Tchouameniho nemůžou prodat, oni nemají jinou šestku, že jo. A Valverde je jakoby postradatelný v uvozovkách, protože on pravděpodobně stejně odehraje tuhle sezonu na pravém křídle, jestli všechno zůstane tak, jak má. Mhm. Takže stále tam je varianta, že budu zkoušet toho Kamavingu na té šestce, lebo o Tchouameniho bol zjavný záujem od Liverpoolu v minulé sezóně. Jo, ale dával by mi větší smysl jako pro to Valverdeho, kde tam na tu osmičku prostě je tam Bellingham, je tam případně Kamavinga, je tam Kroos, je tam Modric, jsou tam prostě čtyři hráči na dva posty, plus ještě ten Valverde, který většinu sezóny by asi měl hrát jakoby zprava, kde má konkurenci. Zase ten Valverde přijde, že to by fanoučkovi a Perez asi ukameňovali, keby ho prostil. Ten člověk by až tak možno nevadil. Jo, jakože takhle přijde jako velký oblubenec. Souhlasím, jako z pohledu fanoušku určitě, ale na to koukám spíš z pohledu fungování toho klubu. Prostě kdyby odešel Tchouameni, musí přijít Česka. Nemůžou prostě hrát bez Česky a Kamavinga je prostě pozičně úplný Janek, že jo, ten ti nemůže hrát teďka šestku, možná v budoucnu, ale to je prostě týpek, co ti nemůže hrát šestku, no. Jo, tak si určitě souhlasím. No, takže nejako sme rozobrali tie možné posily, tie mená, samozrejme, ako povedal Braňo, máme iba nejaký úvod. No ale keď to nejako zosumarizujeme, tak Braňo, čo možno očakávaš od svojho týmu? Samozrejme je ešte skoro, ešte sa to určite stretneme, či už krátko, keď začne sezóna, alebo možno po nejakom prestupe, alebo pred sezónou, ale teraz, hej, to nahrávame, tak taká otázka, ktorú vždycky tak končíme, tak čo možno očakávaš od Liverpoolu v ďalšej sezóne? Čo sa týka možno predvedenej hry, čo by ťa možno potešilo, čo by si tam chcel vidieť, či už proste herne, výsledkovo, na prestupovom trhu, nejaká predikcia taká skorá, alebo čo očakávaj podľa teba, alebo čo by si chcel vidieť od Liverpoolu v ďalšej sezóne? Tak hlavne by som chcel vidieť väčšiu konzistenciu výkonov, nejako v minulé sezóne, kde sme, hovorím, dokázali poraziť City, United, Tottenham a zapäti prehrať s posledným, čiže chcel by som vidieť väčšiu konzistenciu, čo priniesie samozrejme aj viac bodov a aj vyššie miesto v tabulke. A čo sa týka prestupov, to sme asi rozobrali, že potrebujeme vlastne posilniť ešte dvoma, troma hráčmi, ktorí budú mať okamžitý vplyv na hru, nie nejakými mladými hráčmi, ktorí sa budú len zapracovávať. A čo sa týka nejakých cieľov, tak očakávam boj o tú prvú trojku, no. Akože Liga majstrov musí byť po tom, čo sme ju tento rok vynechali, proste to Liga majstrov musí byť na budúcu sezónu a očakávam, že budeme, tá liga bude určite vyrovnanejšia, lebo Chelsea sa podľa mňa vráti na svoje pozície, United sa trošku posilní, Arsenal vidíme, že sa posilňuje, Newcastle tiež, takže si myslím, že tá sezóna bude oveľa vyrovnanejšia, ale myslím, že máme na to tým, aby sme bojovali o tú top 3. A s kým možno, keď tak tú top trojku očakávaš? Asi si ty tam bude, to asi sa zhodneme. A to druhé mužstvo, ktoré tam očakávaš? Že by ste s ním mohli súperiť? Ja si myslím, že tam sa bude byť Arsenal, United a Liverpool. O to druhé, tretie miesto. Jo, to by sme boli radi, keby sme tam boli aj my. Ale my sme už po tých rokoch, máme už presne 10 rokov, sme už taký trošku skeptický. Že tam budeme opäť, ale tak človek nikdy nevie. Marťas, ty čo očakávaš od svojho klubu takto začiatkom, alebo koncom júna, začiatkom júla? Ešte času dosť do sezóny, tak ale čo by si rád tam videl? Pořád doufám a modlím sa, že teda ešte přijdou nejaký ty posily, ako za mňa by samozrejme byli ideální taky tři, úplne přesně jak to říkal Braňo, no, jak sa to tady vlastně říkali všichni. A co se týče té sezóny, tak já doufám, že a očekávám, že navážeme na ty výkony z toho konce té minulé sezóny. Co se týče nějakých tabulkových ambicí, tak samozřejmě Liga mistrů musí být jasný cíl pro nás. To je jasný. Myslím si, že samozřejmě City bude extrémně silný jako vždy. Na Arsenal jsem docela dost zvědavý, tak jako samozřejmě taky posilují, ale na ní jsem hodně zvědavý, jak se jim bude dařit, protože to teď bude na těch hráčích dokázat to, že to nebyl prostě nějaký jednosezónní zázrak, to, co předvedli za výkon vlastně v minulé sezóně, ale tým mají prostě skvělé, jo, takže určitě na to mají. A jako klasickou Premier League, která prostě bude vyrovnaná, takže bude to těžký se tam dostat, očekávám vlastně klasický výsledek z United, něco 5-0, 6-0, 7-0, to se určitě taky stane při našem nějakém střetu, a to už je taková tradice. A potom prohrátě s Lutonem.
To se může stát, doma. Ale to vítězství s tím United je vždycky taky cenější, no to si mi pamatujeme. Takže... Vyhraje to 7-0 a skončíte v Evropské lize. Tak vy to znáte, vy jste tam byli dlouho, že jo, do teďka. Je, to je minulost, ale... už dávno. Takže prostě, taky víš, jako vylepší si prostě to skóre tabulkovi, takže to se vždycky z United povede. A ale tak já fakt jako doufám, že to bude, jak to bylo předtím, když jsme měli takovou tu nic moc sezónu, když jsme měli zraněnou tu obranu, tak ta další sezóna potom jsme zase hráli skvělý fotbal, tak já doufám, že se to takhle bude opakovat. A fakt bych byl rád, teď jsme si z toho dělali srandu, ale Braňo to taky řekl přesně tu konzistentnost, protože to bylo jako fakt jako, když, oni mi ani nedovolili si prostě radovat z toho, že jsme vás tak vyklepili, když pak prostě prohrajem proti tomu Bournemouthu, to je jako, to je fakt nešťastný prostě jo, že vám prostě dají ty náboje, jo. Jo, prostě já jsem říkal, to je krásný svět, jo, já se vám teďka budu tak dlouho smát a my musíme prostě rupnout s Bournemouthem, jo. A tohle prostě nechci zažít, takže nehodí se to a týmu jako je Liverpool, takže já doufám, že tohle už nebude. A že, že se nám bude trošičku líp dařit, no. My tu výhru 7-0 a následnou prehru s Bournemouthem okomentujeme vždycky jedným slovom a to je príbeh. A to sú tie príbehy, ktoré my zažívame a... Pre nás sú to krásne okamihy, my sme si to krásne užili, tú prehru s Bournemouthom, to bolo to najgeniálnejšie, čo sa nám mohlo stať. No za vás musí bojovať iní, že jo, ale vy ste, ja chápu, že vám tá prohra moc nevadí, ale vy ste na to zvykli od nás, že jo, to bolo predtým 5-0 a 6-0, to je jedno. Yes, stali sme tretí, či sme prehrali, lebo neprehrali. Luky, tvoje nejaké očakávania také, ak sa hovorí, že early predictions? Já očekám Liverpool taky v top 3 asi. Já osobně, podle toho, jak posiluje Arsenal, očekávám, že tam přijde ještě ten Timber teďka v nejbližších dnech, takže já Rice a Timber, Rice a Timber mega dobrý posily, plus Havertz, kluk z inflace do šířky kádru. taky jako ale do šířky kádru prostě dobrý fotbalista, že jo. Takže ten Arsenal by taky měl být zajímavý a zatím uvidíme, jak posílí ještě další týmy, samozřejmě on se to může změnit s nějakýma posilama, ale momentálně jako United do toho boje o top 3 neřadím, protože prostě na tom přestupovém trhu zatím spí a ty největší problémy se neřeší. No a, ale samozřejmě... Jo, to je útočník. No to je útočník a to je hlavní útočník, ale... Pravděpodobně i jako stoper, ale jo, primárně ten útočník, souhlasím, no. Takže vidím pořád v United jako dost problémů, který třeba Liverpoolu prakticky stačí podepsat ty dva záložníky a jako zmizí ty problémy. A podepsat dva záložníky prostě je jednodušší, než najít top útočníka, no. Tam má Liverpool obrovskou výhru, že má Salaha, prostě to je záruka těch gólů, že kdyby tam neměli Salaha, tak tam máš spoustu hráčů, na který se hezky kouká v čele s Diazem, ale potřebuješ hlavně hráči, kteří ti vyhrávají zápasy, kteří dávají góly. A to je prostě, to mají v tom Salahovi zaručený. No. Takže já je očekávám v top 3, ale samozřejmě jako mám tady otevřenou tabulku a je to krásný, když je vidím na pátém místě. Yes. To se mi to líbí. Užijte si to taky. Tu chvilku. Takže to mě samozřejmě potěšilo, že i v éře Liverpoolu jsme skončili před nima. No, takže tak. Já vám pošlu nějaké hezké obrázky. Klidně posílaj, Luky, ty zatím můžeš urobit nějakou závěrečnou frázu a ideme teda ještě na Hero, kde preberieme... No, čo? Nevím, jsem chtěl ještě říct, že mi Marťas už chyběl, ty vole. Kurva, dlouho, ty vole, kluku jsme nestýmovali. Tak už taky máte někam pozvat, ne, ty jo? Ty vole, já mě chybí, vole, Marťas, jaký nejvíc útočný, já mi se to hrozně líbí, ty vole. No. Vždycky vole rozjíždí, ale to je super, ty vole. Na hrubej pítel hruba záplata, že jo, uši? Yes, ty vole, kluku, je dobrý. No, takže já se vlastně mega těším na novou sezonu i na streamy prostě, protože to je ve finále stejně největší prdel, no, takže se těším, jako až bude nová sezona a budeme streamovat nějaký zápasy a koukat jako společně, no, takže... Mm-hmm. Takže tak, no. A jo, a zároveň přesouváme se teda na Hero, kde budeme řešit další nějaký přestupy a koho bychom ještě... Spekulácie, přestupy. Přesně. A mě vždycky zaujímá názor ostatních lidí na tu Saudskou Arábiu, které zákaz to Liverpoolu nějako nedotklo, ale může se dotknout. Jo. Teď takže, aktuálně jenom je to mimo teda Liverpool, ale Brozovic jde do Saudské Arábie s platem 100 milionů euro na 3 roky. Za 3 roky. To znamená 33 milionů euro ročně. To je neuvěřitelný. No.
To je úlet. Takže asi tak. To je úlet. Takže a spoustu dalšího budeme určitě řešit na Hero, že budeme rádi, když se připojíte, zároveň to můžete slyšet live, dát nám nějaké otázky do chatu a nebo s náma zakalit jako legendární Matěj Grealish, co? Nebo hej, co, sorry. Takže, yes. Takže tak, vidíme se na Hero, mějte se krásně a fanděte Manchester United. Čau tě. Ty vole, zdar.